Existuje aspoň pár lidí na internetu, jsem si to přečet, i dva uživatelé, já mám několik těch nicknameů, který jakoby kvitovali to, že jsem tady těch zbylých několik tisíc, tak samozřejmě si říkají, proč jsem tady zase já. Tak na to je jednoduchá odpověď, ona ta karanténa trvá stále dva týdny, takže takhle na dálku zdravím Petra a můžu slíbit, že příští týden už tady stoprocentně bude on. Ale musím říct, ty pocity jsou takový rozporuplný, ono, když se člověku někde zalíbí, tak se mu dost blbě odchází. Takže možná v té příští tikitace budu procházet takhle vzadu a budu tady pořád nějakým způsobem. A to, že se blbě odchází od někud, kde je člověku dobře, tak důkaz jsme viděli i na trávnících Fortuna Ligy během víkendu a tohle je pocit, kterýmu já právě teď v téhle tikitace naprosto rozumím. Sledujte kanály O2TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.